To jako se mě ptáš, ty se mě ptáš. Ne. Sám pro sebe. Když si potřebuje zajít na Retych, kam se vydáte? To je jako já mám odpovědět? No. Ty to víš? No tak samozřejmě. Jo? No ale nevyužiju té možnosti jako odpovědě. Na Retych? No. To je jasný, samozřejmě. Jasný. Přemýšlím, jak jsem to mluvil. Tohle to typní, to je úplně v pohodě. Já nevím. Vůbec nevím. Na nechty. Nechty to nejsou. Ne, já nevím. Si vezmu svou. Takže nikdo, jo? Jako. Nikdo to není, jo. Tak dobrý. To je tak, a co to budeme losovat. Ale co to bylo? Tak on to ví, tak on to ví. No jistě, a ti to pak řekne. Ne, tak pak mi to řekne. No. Když se v Brně potřebujete dostat na rolu, kam pojedete? Těžký. Na rolu? No. Tak to vůbec nevím, co. Retych, ten se věděl. No jasně, já zase vím tu rolu. Ty víš jo. Jo, tak, ale taky si to nechám. No, chápu, máme smůlu jako takhle na otázky. Na rolu. Můžeš ty pro nějaké místo Brně? To můžu, no. Ale nevyužiju toho. Typni. Nedá se. Retych. Nic mě nenapadá fakt. Na rolu? Na nějaké náměstí nebo něco? Náměstí to není, je to hlavní nádraží. Nádraží, tak ale skoro byl jsem blíž. Jo, byl jsem blíž jak já. Byl jsem blíž jak já. Já si vezmu tady tu malou, to bude. To jsou nějaký zákeřní tady ty? Nebo? Jsou, no, hodně. Jo. Valím šmirglem na prígl, kam jedu. Ty vole, já to vím. To já samozřejmě zase vím. Jo. Já jsem to totiž slyšel. To je těžký. Ne. To je těžký. Já jsem to totiž slyšel, ale já právě nechci říct nějak žádnou blbost. Šmirglem, tak šmirgle no, je neříká, něco jako to, že? No, to, tam je vždycky kam jedu. Jako šalino, jedeš na přehradu. Jo, ano. Ano. Tak teďka jako. A tím bych tu ukončil tuhle hru. Přehrada, tak na to ti nechám dají. Ano, to si tady otoč. Já si budu dělat kupičky. Ne, ta menší je jednodušší. Dones mi prosím vás ruku, která náhodou vím, že je voda, ale to není zase tak těžký. To není tak vasr, jako tak to je jasné. No, vasr, vasr. Ty já to jako se dostávám do trháku. Ještě aby Brňák, co znamená v brněnském nářečí slovíčko aloše? Jsou galoše, ne? Aloše. Aloše. To je, když chceš něco po aloše. Po alošovi. Slovíčko Aloš. Já nevím vůbec. Já vím, ale... To je těžký všechno. Nevyužiju. Proč tam nejsou pro mě nějaké lehčí? No. Tak to řekni na ne, později. Já si vezmu tuhle. Co to je teda, Aloše? Jsou to alimenty. Alimenty? Tak to ne, jak to já můžu znát, že alimenty. Alimenty jasně taky. Já ne, to vím někdo no jiný. To neznám ani nikoho, kdo to jako dělá. Já mám, když jdu s kamarády na jedničku, tak lžu hlavně. Máš pěkně jednoduchý to. Jo? No. To je na jedno pivo, že jo? To máš jednoduchý jako? Jedničku, jako, to se neříká na nás. To je jako, to není jenom v Brně, že? Říkám, maximálně na jedno pěti pivo. No. To je prdě. Mám tři. V letě hodně lidí chodí lapat brouns, co chodí dělat do polovace. Vidíš? To je za dva. To je za dva, protože je lapat a bronz, takže z babory, dva, teda tři dva. Co děláte, když potřebujete hrnout krtkem? To asi nic ne, tak nemáme, to je metro, ne, krtek. Co děláte, tak jedeš do Prahy. Chceš hrnout krtkem, jako, že hneš metrem, jako? No jako nebo hrnout, ty jako že ty ho vezneš do ruka, hrneš ho před sebou, to metro. Když hrneš něčím, tak jako jedeš. Já vím. Tak to bych taky věděl, když děláš, krtka tak... taky vím. A ještě jsem věděl, na jedničku krtka. Jsem věděl, na jedničku to? Jasný. Na jedničku je jasný, vasrůvku je jasný. Tady to zlehka prosvítalo. Tohle, a tohle taky, to prosvítalo. Pece. Takže tady to... Musíš, takhle se mají maturovat. Tohle bych věděl, tohle bych věděl. Zvolit otázky. Já jsem nematuroval.